Chodíte spolu? Budeme dělat, že tady to video točíme poprvé. Nebudeme dělat, že jsme to točili asi 10 minut. 10 minut záběru, ty vole. Dobrá, ne? Čau, lidi, vítám vás u nového videa. Hostem je Luba Stoce. To je ona. Tady máte Instagram. Tady máte Instagram. Ano. Ne, sledujte. Dnešní video bude takové, že si budeme dávat vzájemně otázky a ten druhej na to bude muset správně odpovědět. Když neodpoví správně, tak dostane tímhle poštářem na ksicht. Přestaň už! Dostane prostě poštářem přes ksicht. A nemůžeš se bránit, Ljubo! Co činíš? Dobrý, stačí, přestaň. První otázka zní, jak se jmenovala moje druhá holka? Eliška. Ne. Kolik jsi chtěla? Nebraň se! Já nechci! Ruce pryč, já tě malou. Os. Jo, ty ne, bez bodu jsi. Jsem bez bodu. Jakou mám velikost? Boty třeba, volen nohy, let's go. 39. Nebraň se! A kolik? 36! Ty vole, co máš za mikronohu, ty vole? To je kurva. Kopeš v dětským, ne, ty vole? Však proto jsi měl vědět. Jo, ještě jsme zapomněli říct, že ten, kdo prohraje, tak tomu druhému objednává jídlo. Jo, teď jdu já to. Já vím, na co se hlátám. Kdo, když jsem první Clash of the Stars, když bylo, s kým jsem měl mít jakoby zápas, který se pak nedomluvil? To já vím, no to, myslím, to, že já vím. No to teda víš, to jsem tady říkal hodněkrát už. A byl jsem kvůli tomu i naštvaný, že to nepřijmu. S Datlem? Ne. Vítek, fyzik. Jo, vlastně. Slavodě, vítám vás u nového videa. To je Luba? To je Steven. Kurva, myslím, že mi chcela vůbec tím poštám. Jo, každopádně, teďko já. A jak se jmenoval klub, na kterého jsem měla crush? To si děláš asi piču, ne, ty vole. Ty jsi mi neřekla ani jméno, ty jsi mi řekla, že máš nejcrush a víš, že to je ten fotbalista debilní. A v životě jsi mi neřekla jméno, vole. Jo, to říkala, vím, že... Ne, to říkala, si... Říkala, protože na Instagramu první to jméno... První písmeno aspoň. Je. Co? Je. Jo? Je. Jako E. Jo, protože mám tady znát asi ruský jméno, ne, ty vole, co jsem... Je? No. Jeg... Počkej. Jeg, vole. Jegr? Stáme! Jak? Jegr, vole, ne. Jegor. Co to je za jméno, ty vole, Jegor, ty vole? Igor? Ne, Jegor. Jegor, ty p***. Tak to zní nějak crush na debu. Ne, to je pěkný jméno, nebo. No, druhý krát, crush taky byl nic moc. A jedeme dál. Konec videa, kámo, se. Ta upíčka tam. Doufám, že budou pěkné stříhy, jo? Protože já jsem tady, jo. Ne on. Jaké je moje první TikTok video, jaký jsem kdy natočil? A nesmíš dávat tu stejnou otázku, protože to je fakt. Stačí, když řeknu, jaký to byl jakoby typ videa? Na to určitě nemůžeš říct. Tancoval se. Co to bylo za video? No tenisky, ne? Ne. To ne? To bylo moje asi 40. video, ale to je v pohodě. No tak já nevím, absolutně nevím. Když jsme se poznali, tak já jsem nevěděla, že jsi TikToker, vole. Ty vole! Fakt jsem nevěděla, kdo jsi. Teď nevím, kdo seš ty. Takový vtipnej, já fakt nemůžu. Ty to uhodnu, jdem si pro ten bodík, ty vole. Když jsem se přestěhovala, kdo byl můj první kamarád z info světa, jakoby. Z info světa? Jo, jako nějaký TikToker. Je to holka nebo kluk? Je to kluk. Je to kluk? Marek Mošta? Ne. A kdo? Ondřej Dobeš. No to je TikToker, ty vole, ten má pět tisíc na Instagramu a je to úplně TikToker. Ale v tu dobu taky jsem měla málo, ale byl to můj první kamarád, jo? Prosím tě. Tak jo. Pojď. Už není, co? No, se to... Už není. Ne. Jo, on mi... Tyve, to je dobrý, toho vlastně zdravím, protože já, když jsem byl v Praze a já jsem Boltem, tak já jsem tam omylem dal hotovost a já jsem u sebe neměl hotovost a pojď na random jsem vystoupil z toho Bolta, že jdu prostě si někde vybrat a on zrovna takhle procházel a dal mi kilo. Takže díky. Vidíš? Díky, Ondro. Jdeme dál. Prosím tě, něco normálního, co můžu uhodnout. Já tě vůbec neznám, ty. S jakým influencerem jsem se začal bavit úplně poprvý? Počkej, Honza Michalek. A kdo? Domča, vole. Fakt? Jo. Ne? S Domčou jsem se začal bavit dřív než Honzim. Jo, to je pravda, ještě jsme facetimovali, ale to jsme byli už na tom. Ne, to bylo ještě předtím, já jsem vlastně Domče psal, že chci jít na to, Že ju chci. Ne, že chci do Flyhouse a on mi odpověděl, takže to bylo ne, taky... Ne, počkej, ty jsi chtěl jít do Flyhouse. Já jsem to chtěl, no. Nikde mě to nevzal, bohužel, to je škoda. No, kdo by tě tam chtěl, no. Ondřej Dobeš tam byl.
těm lidem. Počkej. Ano, prosím. Ahoj, ahoj, čauky. To nemůžeš točit YouTube video, ne? Dobře, tak jo. Tak se měj, vidíme se, papa. Jak to držel celou dobu v sobě, ne? Jsme bez boruku zatím, co to je? No, musíš dávat normální otázky, ne? Kolik vážím? 150, vole, nevím. Já? Ne, ty budeš mít třeba takový 90 kilo. Si mám prdel, počkej. Já nic, já jenom koukám. Ty vole, jak to mám vědět, to jsi nikdy neříkala, tohle holky ani neříkají o sobě, ty vole. Říkám, a na story jsem to furt dávala, vole. Třeba pětkrát. 67. Nevraj se! Kolik? 52. The brain is working. Dívejte, přemýšlí. Pozor na to. Luk to má přemýšlí. Kdo skončil jako šestý v Lighthouse? Jako šestý místo. V Lighthouse. Počkej. Timona, ty. Anka, já. Na čtvrtý, jo? Já jsem byl jako vydruhý. Respect me, aj! Respect me, aj! Jo, Sebastian, jsme tam měli. Sebastian? Ne. Vojta? Vojta? Ano. Jak to ví? Takže Lighthouse, jo? A s kým Lighthouse jsem měla být na pokoji? Jako byl poprvý? S Hankou? Jo. Jeden bod, ty vole, jedem si pro to jídlo, ty vole. Ježiši, jo vlastně. Jo. Vyjmenujme aspoň pět témat v Lighthouse, co jsme měli. Pět témat, co jsme měli v Lighthouse, to je taky jednoduchý, vole. Se pamatuju, co jsme tam dělali, vole. Bohužel, máš na to půl minuty, tak dělej. Cože? Nech toho, dobré. Čtyři. Přestaň. Takže my jsme tam měli film, jo? Filmy jsme tam měli, nebo něco takého. Co to je za hovno? Jaký filmy, ne? Dobrá, vlastně. Summertime. Ano. Ježíš. Posledních 10 sekund. Jsi postral, ne? Prosím tě, já ti nedávám taky čas. Dobrá, tak počkej. Červený koberec. 7, 8. Nech to, to mě znervozňuje jenom, ne, nech to, prosím, nemíš. To nebylo otázka na tebe, red flag, to nebylo otázka na ní, to byla otázka na Lighthouse, znalosti Lighthouse, vole. Ale ty jsi tam byla, ne, ty jsi tam účinkovala, ty jsi byla součástí toho Lighthouse. Ale to je jiný YouTube video, vole. Ne, to je, to, nebavlo. To, ne, prostě ne. Jo, ty jsi byla, ty jsi tam byla. Podívej se na začátek videa, ty jsi z těch, ano, ty jsi a z těch. Je to reálně. Hey! Ale jenom jdeme dál, máš to špatně, takže prostě. Byla to v pohodě, jo? Teďkon jsem byla s Domčou nakupovat. Ty čo? Kolik jsem utratila peněz. Je, ty vole, to si děláš. To si jsem děláš. Ty jsi to vůbec neslyšel. Hej, jako já se omlouvám, ale jak mám vědět, kolik utratila v obchodě, když jsem to tam nebyl, nevěděl jsem, že vůbec byla v nějakém obchodě s Domčou teďko. Protože jsem přišla a vy jste ty věci tam vyhodili a úplně, ježiš, já jsem utratila tolik peněz a vy jste to tam vyhodili. Hej, ta si tak vymýšlíte, tak ne, ty jsi řekla, že jsme ti vyhodili věci, nový věci, že jsme je neměli vyhazat, to je všechno. Dobrá, ale sama jsem to říkala, 100%, můžeš se zeptat. No to je hezký, že jsi to říkala sama, tak... ale to video točíš se mnou, ty vole. Tak to typni. Ne, pojď, já nevím, jako to je otázka na sama, ne na mě. Dobro, tak dívej, Ačko, 5000, Bčko, 10, Cčko, 15, Dčko, 13. Vyhumero. Kolik ještě jednou? 5, 10, 13. 5, 10, 13, počkej, 13. 10. Dobrý, tak já ti teď dám taky něco, co nebudeš ne, mít. Ne, teď už musíš dát na mámu, to byla tam za ten kolik lajkos. Jsem utratil včera za vybavení bytu? 17 tisíc. Já to taky nevím. Zatím to je 1-0 pro mě, takže přemýšlím, co si objednám dobrýho. Mekáč bez tak. Ne, to už ne. Přišlo chuť. Skip. KFCčko. Skip. Hugo. Skip. Sushi. To je možná dobrý. Hovno. To je pěkně drahý a dobrý. Jo. Absolutně ne. Ne, já si vybírám, co chci k jídlu. Vyjmenuj mi tři kámošky, se kterýma se už nebavím. Jsou to influencerky, jakoby TikToker. Takže první, Krystal. Ne. Jak ne? Vlastně se jakoby vídám, ale se kterýma se vůbec jakoby nevídám, ani vůbec se nebavím. Jako úplně vůbec. Úplně. Tak Anne-Marie. Tak. Potom. Až dobrá. Anet Marie. Je tam ta Krystal, kámo, nedělí země, vole, vola. Tak jo. No tak dej mi pěstí už, vole. Jo. Kdo to byl? Nastě nervus. Aj, jo, ty jsi debil. Tak jo, lidi. Jo, mám první na ljubu, jo. Kolik jsi měla ty vztahů? Ty jsi debil. Ty jsi debil. No? Nula. Pak? Jak dělá, že neví. Proč ljuba bydlí s váma?
Protože já ještě nemám žádný byt tady v Praze, takže proto já jsem tady. A to jsou to moje kamarádi, a vidíš, oni jsou na mě úplně hodné. Jo, jsme kamarádi. To... Jasně, to nedávám, hej. Budeš v Clash of the Stars 4? Ještě jednou to bylo strašně zásek. A jestli budeš v Clash of the Stars 4? Hele, přesně to ještě nevím, ještě se to jakoby jedná. Ale nejspíš asi ne. Ale když by někdo odpadnul, tak možná jo. Ještě uvidíme. Fakt ne? Ještě to, ne, ještě to není 100%. A v pětce? To už možná asi jo. To už asi jako spíš než v té čtyřce. Takže uvidíme, no. Šel bys ještě do Lighthouse? Hele, asi jo. Ty bys tam nešla? Já bych šel. Ale jakoby do Hafu ne. Do Lighthouse 100% ne. Ale jako do našeho... Záleží s kým. Já bych asi šel do Lighthouse, to bylo dobrý, tam jsou prostě 3 měsíce, se furt něco dělal, měli jste zdarma jídlo, úplně všechno, úplně top to bylo, jako producenti a takhle všechno byly úplně nejlepší. Jo, kameramani a tak, já jakoby bez nich bych to asi nedala tam. Takže kdyby byl třeba... S váma jenom. Takže kdyby byl jako nějaký All Stars, tak bych tam klidně šel, jako. Kdo se ti líbí? Tímto bych chtěl ukončit nové video. A uvidíme se příště. Nezapomeňte na tohleto video dát like, odběr, sledovat naše Instagramy a pište mi do komentářů. Stačí. A pište mi do komentářů, jaké video byste chtěli třeba příště, v případě s kým by to mělo být. A tak, takže užívejte a mějte se hezky, čau. Dámy a pánové, je tu krátký reklamní okýnko. Chci vám jenom sdělit, že od 15. prosince budeme mít s Ljubou vlastní drink v Oxotea. A takže po 15. si ho můžete jít koupit na nějakou pobočku OXO, je to v Palátku, je to v různě prostě po České republice. A když nás budete označovat ve storíčku, tak my vám to buď přezdílíme, nebo vám odepíšeme, zeptáme se vám, jestli vám to chutná. A prostě nám můžete dát nějakou zpětnou vazbu taky.